Takže náš průser pokračuje. Se zákazníkem jsme se domluvili, že preventivně rozebereme i spodek motoru, protože se nám to nezdálo. Došli jsme k závěru při porovnání rozebraného motoru od něho a fotek, které nám dodal z původní údajné generálky před těma 4 rokama, že ten motor, který se jim sypnul po tom startu, tak z něho nepoužili absolutně vůbec nic. Koupili celý motor na vrakovišti a tak, jak ho koupili, tak ho jenom umyli a dali ho do auta. Nedělali na něm vůbec nic. Jsou tam původní písty, které neodpovídají vůbec značení a fotce, které dostal, za které písty si zaplatil. Jsou tam všude původní ložiska, jak na klice, tak na ojnicích. Není tam pozvyměňovaného vůbec nic. To množství karbonu, které tam bylo ve vaně, na stěnách bloku, nehorázné. Bylo to zajetelené, písty katastrofální, strašně zabordelené, špinavé. Všude jsou usazeniny, které by se za 4 roky neudělaly. Vzhledem k tomu, že zákazník si opravdu mění olej pravidelně, nemá velké nájezdy, vychází mu to ročně na nějakých 7-8 tisíc s tím autem. Mění každý rok nebo maximálně 10 tisíc víc ne. Takže je z toho znechucený, je nasraný, že si zaplatil za generálku motoru, která sice byla udělaná. Ten motor se jim ale posral a oni se vůbec nenamáhali mu do druhého motoru přeházet věci. Vůbec nic. Tak jak koupili druhý motor, já nevím, za 5-10 tisíc, tak to vzali, buchli to do auta a nechali to tak. Přestrojili na to akorát spojku, sání, svody výfuku a tak dále, jo. Příslušenství, starter, altík, co bylo jeho a to je všechno. Ale blok s hlavou a se všema střevama zůstal úplně původní, je nasranej, je znechucený, takže i olejové čerpadlo tam je původní z výroby, 12. měsíc 97 výroba a všude originál VW logo. Takže budeme dělat komplet, naobjednali se všechny věci, já teď jedu vyzvednout hlavní ložiska na kliku. Ty jsem musel z jiných autodílů, protože tam, kde bereme, nebyli. A včera se celý blok vyčistil, přehonoval, kamenem se zabrousila celá dosedací plocha pro hlavu a bude se skládat kompletně celý blok dneska. Plus jsem ještě dělal další věci kolem nápravy, ale to potom v dalším videu. Takže zatím čus.